Naraz lidi, tady Vinny a vítám vás u dalšího dílu mé herní série ze hry Northgard. Jsme teda tam, kde jsme naposledy skončili a jak jsem slíbil, tak plním. Ještě to není ani den od vydání prvního dílu z téhle série a už tam mám přes 50 lajků a k tomu dva věkný komentáře, takže všem strašně moc děkuju. A jsem rád, že se vám ta hra líbí. Řekl bych tak jako mě. A my jsme jenom skončili tím, že jsem si chtěl kliknout tady na ten upgrade budovy, což vlastně uděláme na teďka. Ať se nám otevřou nové možnosti a sice upgradeování tady těch hlavních budov, takže si takhle vylepším tady od Katra. A jo, až to budu mít teda. Protože pak tam budeme moct dostat dalšího dřeváře a bude mít větší přísun téhle suroviny. Tak, já jsem trochu zhodný, tak jsme pozdě skončili, tady máme ty tři válečníky. Zlikvidovali jsme tady tu tlupu vlků, co nás tady tak otravovali. A zabili nám vesničany. Odrazili jsme tuším i nějaký útok tady od toho modrýho. A co tady máme? Tady máme šutry a místo na dva baráky. A jsou tady tři vlci. Já si myslím, že to bychom mohli zabít. Už jsme konečně vylečení, takže si to můžu krásně zoomnout. Jinak oproti Betě se mi zdá, že i ty jednotky už chodí a míň skrz ty jednotky. Takže na tom zase taky zapracovali. Všichni si musím si proběhnout budovou. Ne, už běžou okolo budovy, což je taky jeden z problémů, co se předtím tak nějak dělal, že proběhl skrz ten sloup třeba vesničana tak. Takže můžeme kolonizovat za 200, teda hodně nemáme. Zatím si teda necháme léčit tady ty fréry. Dobrý, léčí vojáky. Možná to asi primárně léčí vojáky, když tak o tom přemýšlím. Takže jídlo nám přibývá, dřevo taky. Já si musím hlídat tohle, potřebuji 50 dřeva. To nám chvilku potrvá, se nám zatím vylečil těhle frajeři. A hele, tady jsme dotěžili kámen. A přišli jsme do dalšího roku, takže nám gratulujou. Takže tohle můžu zrušit. A z toho dělám nové sběrače. Sběrače jablek. Tak, uvisko se nám brzo vyléčí. A my už můžeme vylepšit tuhle budovu. Takže tady toho frajera pošlím taky kácet dříví. Schválně, kdy nám to hodí. Dobrý, že vlastně těžíme v tom lese. A že jsme se to vylepšili, takže by to měla být hodně velká produkce. Schválně, kolik to bude. 20. To je slušný. 3 teda spálíme, ale to se podá. Tak, teďka nám chybí se prachy. Máme tady někde toho obchodníka tady. To stojí 100 dřeva. To se nám asi taky platí upgradeovat, aby jsme měli víc peněz později. Jakmile bude mít 200, tak ještě kolonizujeme tady tohle a prohlídneme si ty ruiny. Tam najdeme nějaký poklad, doufám. Tak, hele, tady borec staví věž. Takže si asi takhle zkusíme dobít. Když to dostaví. Počkej, ty se tam nežení sám. Oni jsou zraněni trochu beknu. Aha, to nebylo. Těsně vedle. V tomhle si taky trochu nepřelidný ten boj. Aspoň vidíme ty siluety. Ta teďka ztrácí kontrolu na tímhle území, kde má zrovna training camp, takže ho docela oslabíme. Řekl bych, že jsme zautočili akorát čas. Tak, tohle vylepšíme. Tak tady pošleme dalšího obchodníka. Tohle kolonizujeme. 250, nebylo tam předtím 200, náhodou. To je jedno, to taky máme. Tak. A potřebuji skauta. Který ho momentálně nemám, protože já myslím, že mi na díle umřel. Tak a ty pojď. Tady tohle prozkoumat a uvidím, co nám to stane. Hele, nemají co léčit. Takže si tyhle vojáky stáhneme sem, ať se můžou. Počkej, ještě tady musíme nechat. Než ztratí kontrolu. Tak za 250 to můžeme skolonizovat i s tou budovou, což nezní bez špatně, tak schválně nechám
toho jednoho, ty dva zraněny dám sem, aby se vylečili. Ten to bude hlídat, sam to uhlídá sám. Tak, happiness 0, to znamená, že nerosteme. Což je celá škoda. Já když obsadíme další. Ale my to můžeme už zlepšit tohle. A možná si dáme tady a ostříme si sekirku, aby jsme měli víc dřeva. Čím sísu. Na upgradování budov. Když zlepším tohle, můžu mít další dva vojáky. Což zní jako dobrý nápad. Můžu i vylepšit nástroje, takže vylepšíme určitě vojáky a chtěl jsem... No jo, i to jídlo. Tady ty sedláky. A tohle budou bychom mohli vylepšit, až budeme mít 10 kamení. Jakože nebudem, protože nám to vlastně tady skončilo a jinde už netěžíme. Ale jednou můžu pošlat na stříbro ještě. Nebo na železo. A tady jsou kameny, ale nemáme tady místa na budovu, to je blbý. Ještě někde jsou kameny. Tady máme kameny. Takže tady postavíme důl. Tak, ty pojď sem a ten nám tady už brzo doprozkoumává. Vidíme, co z toho dostaneme. Viděl bys nějaký prachy. Takže 100 peněz a 50 lodů, což znamená, že to chudný další upgrade. Nějaké z technologií. Možná jsme dostali nějaký achievement, to jsem si nestihl pořád všimnout. Jo, máme první achievement. Explorer Ruin. První z 16. Co rád bych si i splnil všechny, takže uvidíme, jestli se nám to povede. No, ještě máme se na jednu budovu. Přemýšlím, co ještě potřebujeme postavit. Možná tu hýzlerhátku postavit tady a tam... Tam to zrušit, co tam máme. A co naše vojáci? Teď trochu moknou. Tak, a teď pojď jenom těžit ten shooter. Může se klidně i ve dvou. 30, no, tak aspoň nějakou budu, si to vylepšíme. Tak peníze přibývají docela dobře. Healeri nemají co healovat. A... Co kdybych tady dobil další území nějaký? A to tady scoutuje. Tady jsou jen dva borci. Je tady pole. A šutry. Kaká nám moc jídla. Doufám, že to dobijem ty dva, jo. Dobrý, jsem dám nějaký prachy za boj. Tak, já to prošlo sem a to ty rozdělíme. A já to pošlám sem, bráním tady to sporný území. Takže jsme šli další kozí klan. Tak, sídlo se to špatně. A to takže hodně špatně, nevím proč. Jo, hele, tady je nám zase rupla tvorba železa. Takže vás pošlu na healery a tady ty dva healery, co se tady budou flákat někde. Oni zrovna healeru, ale... Půjdeš dělat vesničany, protože potřebujeme vesničany, tohle zboříme. Unhappy. Nevím proč, já za to nemůžu. Co jim vadí? Jsou lepší domy, tak vylepšíme domy, na to máme, ne? Sup. To, má to lepší dům, ale už je to lepší. A pět kamenů vylepšíme ještě jeden, třeba mi to ještě víc pomůže. Tak, koukám, že podle rankingu jsme druhý za Brandtem. Brandt. Jenom opět, což není zase tak hrozný, si myslím. Tak si teda ještě nějaké vylepšení, a sice... Hele, snížíme si náklady na kolonizaci, to znamená, že tady tohle území už konečně můžeme zabrat. 170.
A je to les, takže tady můžeme těžit efektivní dřevo opět. Takže to tady uděláme. Dům. Jsme taky mohli postavit jeden. A třetí budova bude... Food silo. Food silo můžeme postavit někde v bezpečí, ne? Třeba tady. Tak, stavíte? Nestavíte. Musím tam někoho poslat. Je ta hra se hraje tak krásně, mě se docela zajímalo. Když mi napíšete do komentářů lidi, kdo jste si tuhle hru už pořídili a já bych třeba zkusil i nějaký multiplayer, tyjo. Když nemá co dělat, tak pojď tady těžit. Jo, tohle můžeme zbořit. Zlepšíme si nástroje. Tady obchodníky. A i healery, tyjo, můžu už vlastně všechno, máme hodně stříbra. A tady máme místo další dvě budovy. Marketplace. Brewery. Hele, jaká ta? Teďka nevím, český překlad, jo. Ale je to vlastně na dělání piva. Nebo něco takového. Já to asi fláknu sem, ty. A budu doufat, že to funguje tak, jak si myslím, že když tam dám vesničany, tak budu dávat, generovat happiness a tím já budu moc zase růst. Naši vesnici budeme dát jsme na 23 membrech. Tak, náš scout našel tady ty obry opět. Jotuny, kteří jsou docela jako brutálně silní. Tady jsou další vlci. Tady je další farmící zem, kterou bych i s shooterama, takže to bych si rád získal. Oh shit! No, jsme uprostřed zimy. Víc jídla, jak to mám udělat, ty. Teďka nic nepozbírajou. To měl asi všechno umírat lidi. Taková vánice. Sbírej jídlo. Hele, on něco dělá. A jo, sbírá jídlo i tak. Má jabka nebo mrkev, on se to tam nese. No takže moment, tak já potřebuji všechny volný vodce. Všechny vodka, které předělám na vesničany. No. Moc to nevyprodukovali, teďka nám ještě zhoří všechno dřevo, co máme. To je nějaká tuhá zima, tyjo. Dobrý, jídlo vyděláváme. Dřevo teda pálíme, ale to vlastně nějakou zásobu máme, takže... A tady ještě ten stone, který jsem chtěl vytěžit předtím. Tak, builder. Tak, to pojď sem. Tak máme tady teda jednoho ožralu. A... Brewers, to je fakt, že jo? Dvě pines za tohle něco. Tak. Dobrý, sídlo jsme teda v plusu, takže já pošlu znovu dřevaře. Tady budu krásně těžit za chvilku. Dostáváme se z krize. Tak to taky vylepšíme. Budu mít mega přísun dřeva. Tak, tady mám ještě místo, jo, na jednoho. Čekaj, to je cizí scout, já ho chci zabít. Můžu? Nemůžu. Tak, ty pojď taky sem a ti, co jsem narodil, budu se sbírat tohle. Jabka, než se dostaneme tady k tomuhle území, který zaberem
a postavím další farmu. Vylepšenou. Tohle jsem ještě nevylepšil, aha. Tak, 7 jídla, 35 dřeva, ty krásy, dřeva máme hodně. Zase nemám žádný shooter. A tak ty pojď sem a pojď taky sem, ty novej frajere. Těží se tady ten kamen, pak vás zase tady vítnem. To v té hře vlastně není z toho když si tak vemu, že když tam je 30 kamenů, tak to se dneska vytěží. Tady můžu postavit nějaký budovy, ale nemám... Čili už to taky dotěžili. To bylo nějaký rychlý, ne? No, tak se předělá ta normální měsíčany. Healery budeme potřebovat. Cože? Krysy. Já jsem někdy postavil silo, tady. Teď mám silo. Tak já se potřebuji rozšířit, to je asi moje priorita. Stojí to 200. Tak, vojáky zároveň pošlem tady někam k hranicím. Tyjo, těch tady je, se nepobiju. Tohle taky nepobijem. Tady jediný co, tak možná ty opět velkou taky nedám. Třeba nějakého vojáka dalšího. Chci potom koupit tady toho Warchiefa, až budu mít 5 stříbra. Železa, já to říkám furt stříbra, tyjo. No, na scout umřel. Já to zkusím dobit, uvidím jak mi budu dávat na prdel, když jim utečem. Zatím dobrý. Ty jdou do mě pěstma. A my vody, že jsou vlastně vylepšení upgradeama a i zbraněma. Já to asi dobiju, ne? Ne, nebudu, já se ještě vrátím. Tady se healneme. A vlítneme na ně. Tak jsme podle mě hodně oslabili, protože jsme zabili kolik, tyjo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Minimálně sedm borců jsme zabili, takže... Určitě dobrý výlet, dobrý výboj. Mezitím nám tady ti vylepšení healeři budou léčit zranění. Tak já tam pošlu asi nějaký vůdka teda, protože mám teďka zbytečně moc. Tak. Tak, všechno máme v plusu, můžeme kolonizovat tohle a postavíme tady tu farmu. Hnedka, jak to bude mít hotový. Už tam někdo běží, ne, neběží. Můžeme postavit tady tu dlouhou loď. To jsem ještě neměl, ale viděl jsem v ukázkách v tady ledech, že se teda nějak někam postavit a ona pak vysílá lodě na to, na moře a když se vrací, tak přivezou nějaký peníze nebo tak, že vlastně někde jdou něco loupit a rabovat. Tak co naše vojáci? Ty už jsou zdraví, tak to je hustý, jdeme dorazit. Ty hleři jsou docela rychlí, no. Když tam jsou tři a jsou ještě vylepšení všichni. A fakt mi zaujímá, jak to bude vypadat multiplayer, takže když si tu hru někdo máte a měl by se tady se hrát, tak mi dejte vidět do komentářů nebo na můj e-mail a můžeme klidně vyzkoušet tuhle hru. Měl bych to mohla i natočit, když tak o tom přemýšlím. Takže ztrácí kontrolu nad svým hlavním kapitolem, já doufám, že to zabije. Tady koukám věž, ta je docela silná, to jen tak nedobiju. Ale tady tohle území bych taky mohl potom vzít. Případně. Uvidíme, co se stane, až ta jejich kontrola spadne na nulu. Zatím naši válečníci docela frajeři. Já 15% zvýšený a tak a... Jo, třeba má 13,50.
Máme 1955, že naše i víc vydrží, naši bojovníci. Jsme takový bojový národ. Tak, 3, 2, 1, bum. Super. Takže Ivar byl poražen. Mě teda zajímalo, co se stane tady s těma jeho územíma. Ale možná půjdu zabrat. Hej tyjo, zkusíme dobit tady toho frajera. Tohle území, protože jsou to krásně postavení tři budovy. A nevím, jestli tady toho sejmeme, že to je docela silný. Mikro, mikro, ne, mikro, dobrý. A hned to kolonizujeme, opravíme budovy a budeme mít krásně. Krásně nové území, ty. Budka teda ani ne, ale tohle chci spravit. Tohle. Idum spravíme. Zase ty krysy. Our self-protect. Jo, hustý, tak to se nás teďka zachránilo od krysy invaze. A máme dostatek lóru na vylepšení, takže máme tady. Můžeme si zvýšit rychlost rození lidí, jenom medicínu. Takže budu healovat ještě rychleji. Což se mi osobně docela líbí, protože to bude už úplně brutalita. Tak a můžeme si vybrat tady nějaký požehnání, takže si asi vezmem tohle, dostaneme nějaký suroviny a já za to vylepším. Nebo vylepším, hlavně si koupím toho frajera silného. Tady toho Warchiefa. A co můžeme vylepšit? Huntery nebo brewery? Tak, ne, brewery. Jsme měli větší spokojenost a lidi nám přicházeli. A asi postavím další budovu na vojáky. Jenom koukám kde. Tady by to šlo. Tréninkový kemp. Aha, tady nemám farmáře, ty, teď se tady sbírají jabka, když tady můžou ty otěžit na úplně luxusní farmě. Ještě vylepšíme. Máme nový titul. A dostali jsme berserk na lidi, tyjo. To vám ukážu. To je tady ten frajer. Má dvě sekirky, tyjo, ale jako dává se to fakt krutě. A koukám, že mám natočený hromadu času, takže jak se to dává, tak vám asi ukážu v příštím díle. Nechám vás trochu napínat, takže to asi končím tady tak krásně pohledem na našeho berserkra, který má 165 životů a 27 útok, což je fakt pecka. A já vám teda lidi děkuju moc za sledování. Doufám, že se vám i tady ten druhý díl bude líbit tak jako ten první a myslím si, že se nám na co těšit. Chtěli jsme teda vyřadit jeden klan, toho modrýho, získali jsme tady jeho krásný území a těžíme tady maso. Maso. Jo, tady už máme i chleba, i maso, i jabka, takže máme úplně super bohatou tabuli. Velký výběr jídla, to se mi vždycky líbilo. A já teda už nebudu prodlužovat, já se sám rozloučím, mějte se lidi krásně. A u příštího dílu nazár.